aby byla vidět ta různice. Kola, drž to. Obraz do prkínka. Ona se obnovil. Jak budeme obíhat, jo? Jo. A já nejsem samohybná kamera. Můžeme si... Wow, zadět se sedí, třeste se. Kdy to už skončí? Je tam 0,2, ty 2,30. Stačí. Stopni. Stačí ne. Máčkni, ty se už můj. Ne.